What's up, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Marvexem, čau Marve. Čau. No a ty vždycky nadává, že hrajeme moc a moc těžký mapy, tak pro dnešek tady máme Air Germany, který jsem natáčel s Pedrem. Pedrovi to moc nešlo, ale předpokládám, že pro tebe. Já jsem normálně doufal, že jednou prostě půjdeme natáčet a ty mi řekneš, že budeme hrát Air Germany, kámo. Reálně jsem v to doufal a tady fakt? Jsem měl vyskočit. Jo, tam je šipečka. Jo, já jsem tak koukal ty šipky, říkám, k čemu tady je ta šipka, já pak jsem si podělal tu minimapu a trochu mi to docvaklo, ale... Jo, jako já jsem teď tu mapu poznal, protože já mám uložených strašně moc Air Germany a říkal jsem si, že jsem jí možná už i hrál, protože zase těch Air Germany je asi 280 nebo 300 dílů, takže by to bylo možná i divný, kdybych neměl nějakou z nich, kterou jsem hrál. Ale ono to je jedno, tady ta mapa je prostě zajímavý jako závodní koncept s prvkem nějakých menších skillů. A myslím si, že to je přesně vhodný pro nás, kde si můžeme poměřit svoje síly. Ne. Jinak Honzo, on je docela dobrý si jako promazávat ty mapy. Jo, to já nedělám. Jako chtěl bych to začít dělat, ale... On je dobrý, že ty můžeš přímo na social clubu jako zaškrtnout, že máš zaškrtnout bookmarknutý mapy a máš tam přímo zeleným napsaný plate, takže ty já si vždycky dávám pryč potom, vždycky jednou třeba za týden. A můžeš si pak ve vyhledávání těch map najít, který jsi hrál, protože mě to jinak podle mě bude hrozně mást. Tak to nevím, jestli to přímo jde. To nevadí, to zjistíme až potom. Jo, každopádně tady na těch... Doufám, že nespomaluješ, tady plný knedlík. Pojď, plej knedlík. Plej knedlík. Jo, tady bych možná zpomalil. Ne, dobrý, plnej celou dobu. Jo, já jsem zpomalil a nestalo to za to. Jako jsem rád, že jsi mi poradil takhle, fakt mi to pomohlo. Jako já jsem tě chtěl jenom znervozit, aby jsi spadl na té předchozí části a takhle se mi to vymstilo. To byla taková karma, no, menší. Tak jinak jako jsem trochu... teď dva checkpointy dopředu teda. Toho jsem další checkpointy totálně úplně jednoduché. OK, dobrý, takže já jsem měl plný knedlík a mám taky check. Tady se zarazím a jdu za tebou. Jo, tady je to fakt jednoduchý projet. Tam když zapadneš trošku doprava, tak to ničemu nevadí. Jo, ty to jedeš dobře, tak to je pohodička. Dobrý, jsem tu. Jo, já se musím respawnout. Nice, takže seš u mě, dobrý. Jo, a tady přeskoč tohle a pak tam jeď plný knedlík, proto... To asi nebyla ta cesta. Ne, to asi nebyla ta cesta, počkej, já se ještě dostanu. Jsi tam dostal ještě? Ne. Snažil jsem se pospátku vyjet, víš, přes tu barikádu takovou. Já jsem se říkal, to bych se jako moc dělal. A tady plný knedlík, musíš doskočit až na tu fialovou platformu. Jo, okej. Já ti uhnu. Máš to? Yes. Mám to taky. Tady bych zůstal u toho, že pojedu plnej. Jo, je to dobrá taktika. A trefím checkpoint, tak, výborně. Sice jsem spadl do vody, checkpoint mám ten důležitý. A já to dám, pojď, rovnou, yes, na wall right. Dobrý, tady předpokládám dolů na ten wall right. Jako hele, když tam šipka ukazuje dolů, tak já bych se řídil... Když tam šipka ukazuje dolů, řídil bych se šipkou, ale já jsem tam spadl, takže... Jo, dobrý, já jsem se bál, že jsem se respawnoval zbytečně. Jo, ty jsi se respawnoval, jakože jsi myslel, že... No já jsem jel jakoby rovně, já jsem jel dolů, víš? Já jsem úplně retardovaný. Co se stalo? Situaci jenom. A tvý pocity? Jenom jako jo, jsem takhle! Tam. Hele, až budeš na konci toho wallrideu, tak to stáčí na tom zeleným, to stáčí co nejvíc nahoru potom. Okej, dobrá. Tam je boost, ale budeš mi se fakt hodně nahoru. Jasně, tady přeskoky. O, já už vím, co to je za mapu! Já už vím, tuhle jsem hrál, už vím, co to je za Air Germany. Už si vzpomínám moc dobře. To se není nic těžkého, akorát to musíš dobře jako natajmit. Ne, jenom musíš hodně nahoru. Dobrý, aby mám si to, tam doletěl. Mám ten check. Je to jednoduchý, stačí prostě myslet na to, že na ty zelený musíš fakt co nejvíc nahoru. Jo, víceméně, to je ten princip. Tak jo, tady ten další checkpoint je úplně zadarmo. Nahoru. Jasně. Pojď, prosím. Yes, vzal jsem ten checkpoint, nedoletěl jsem tam, vzal jsem ho, to vystačí. Ok, hádám, že taktika plný knedlík, je to taktika. Ježi, já jsem spadl. Nikdo neviděl naštěstí? Já jsem neudržel ten grip předtím vůbec. A ten checkpoint...
Jo, ne, dobrý, tamhle ten jackpot. Mám ho, já jsem ho nebyl najít, OK, tak to jo, tak to. Easy. Takže ty oranžové krabice, oni to dobře odlišili tady barevně, tyjo, tu mapu. Ne, jako to Air Germany je hrozně specifický prostě pro tu stejnou barevnost map. Mně přijde, že všechny ty Air Germany jsou prostě primárně zeleno-oranžový. Ale prostě když hraješ Air Germany, tak poznáš, že hraješ Air Germany. OK. Já už jsem určitě hrál Air Germany. Hodně podobnou jako je tahle jsem hrál, ne-li tu stejnou, ale řekl bych jenom podobnou. Oni budou jako, asi dost podobný, ne? Oni jsou jako arénový, to je třeba tahle, to je, že jsi prostě zavřený. Tu arénovou jsem hrál určitě nějakou. A pak jsou takový jako venkovní a různý. Tu venkovní si hrál Spider-Man, to jsem koukal. Yes, přesně. Tady to vypadá zatím v pohodě. Easy. Používáš myš na zatáčení na úzkých prostorech? Nebo občas jo, ADčko. Občas jo. Já to myš neumím vůbec používat a měl bych se to jako naučit, podle mě. Tady je velká prasárna, chápu. Používám občas myš na zatáčení. Je to dobrý, jako ne vždycky to je jako pozitivní věc, ale jako mám to rád. What? OK, maximální soustředění. Maximální soustředění. Dobrý. Dobrý. Nevím, kde je ta prasárna, o který jsi mluvil. No, na to za chvíli přijdeš. Je to takový, jako že jdeš trochu na šikmo. Jo, už to vidím, už jsem u prasárny, okej, okej. A pak tam je jako hnusnej vjezd. Počkej, podívám se na tebe. Jo, to je ta hnusná část. Okej. Nějaký návod, jak to zvládnout bez větších škod na psychice? Nejet moc rychle. Když jedeš play plyn, no ono zase, když potom brzdíš, jo, tak tě to hodně to slajdne dolů. No právě proto nespíš jet plný plyn, musíš tak jako poťukávat Včko. A tady to ještě jednou, ne? Poťukávat Včko, Dčko, to funguje dobře. Jo, mám to? Ne, Borně. Já ne, jsem spadl. Je tady čepo, ty jo, tady už je. Docela daleko ode mě, že jo, takže. What the fuck? Tady je, no ne, tady je primární to, že já jsem se bál, že budu muset jet obě dvě najednou. Jo, jasně, okay. A ono naštěstí, tady je check. Ale jako, myslím si, že budu mít totálně čistý auto z té vody tady všude. Tak. Na tenhle druhý se hůř vyjíždí, jo, než na ten předtím. Opatrně, tady mám nějakou šipečku. Okej. Ale pěkný mapky, dobrý. Mě srovnalo. Dobrý, plný knedlík na ty druhý šikmý, jako vyšel, fakt dobře. Co se to stalo? Já jsem neměl žádný grip a prostě jsem si jel, tak jo, dobrý, jsem za tebou. Okej, druhý pokus. No, dobrý, už jsem v klidu. Opatrně. Ty šipky nemám úplně moc v lásce. Dobrý, jsem tu. Nice. Tak pojď. Ne, opatrně. Tady je bait, no tak to je. Okej, ale dobrý, to už je na checkpointu. Jo, jsem tu. Tak, kam dál? Doleva dolů. Jo, tady. Jo, a proto tady je boost. Už to chápu. Už chápu, proč je tady ten boost. Jo, ale musel bych ten checkpoint trefit. Co netrefil? Já jsem letěl moc jakoby doprava. Dobrý, jsem tu. Tak, teď nahoru. Jo, to se wallride. Jako to barevné provedení se mi hrozně líbí, já mám strašně rád, když ty mapy jsou takový jako barevný a já vím, co nás tady čeká, barve. To je na tom to nejhorší, že já už vím, co nás tady čeká. To nás čeká a není náhodou horší, že já nevím, co nás čeká? To mi přijde jako mnohem horší. To je taková ta krásná nevědomost, když nevíš, tak ti to přece nemůže vadit, ne? No co když mi to vadí? Nevadí. Okej, podle mě tady nejsem úplně správně. To nevím. Vrchem se tam má jedna? Jo, vrchem skrz tu trubku. Jo, já jsem v té trubce tak jako uvíz a pak jsem ztratil grip a jel jsem normálně jakoby rovně. O ne. Tady je těžký prostě si to dát s tím boostem dobře. A tam je ještě wallride, takže ty nesmíš chytit tu tyčku a pak musíš jít ještě dole na wallride a ten tě odhodí někam, mám pocit, pokud si to dobře pamatuju. Okej. Okay. Není to nic extrémně těžkého tohle z toho. A ztratil jsem grip, oh ne. Proč já vždycky chytím tu tyčku? Na tom nejhorším místě! It's awful. Ne, tohle je špatný, ne. Tohle je dobrý. Jel si mojí trasu správněji než já.
To je jediný, jako co musím říct. Hodně pozitivně. Tak a tady to... nahoru teda. Prosím, mě to teď zazvíde blbě, co? Tady je hnusný. Když tam trošku zpomalíš, tak totálně ztratíš ten grip. Tam jde o to, totálně. Že ty nesmíš uhejbat tý tyčce. Tam je jakoby problém, že tohle je prostě random. Totálně random. A ve chvíli, kdy ty máš jako špatně tu tyčku, že ti nevíde dobře, a musíš se jí uhnout, tak prostě nezatočíš. Ty zatočíš dolů a už se nevrátíš nahoru. To se mi teď stalo 5krát. Kámo, tak tohle? O můj bože, tady ješ na šikmo, na přesnost a je tam boost v půlce toho, kámo. Okej, okay, tak dej mi chvíli, hned jsem u tebe, tohle je to můj poslední pokus, kde už to samozřejmě, já jsem úplně retard. Tohle se vystřihni. Ne. Tyčko jeď, no, přesně o tomhle mluvím, musí ti to být takhle, který už předpokládám, že stačí jenom skočit. Yes, a jsem tu. Tak co mám, já nevím, jestli to mám jít pozadu tady, no já se disponu teď na tom checkpointu, kde seš ty. Já to jdu zkusit pozadu, protože to mi přijde jako optimálnější. Jo, tam je ten hnusný boost, že jo? Jo. Jo, já jsem věděl, že tě potěší. Tady na tom se taky nesmíš zastavit, to je taky dobrý. Ty to celý couveš? No, už ne. Možná půjdu popředu, protože vyjet nahoru s pátečkou není vůbec jako optimální. Ty tady nesmíš vůbec zpomalit. Jako jestli to vyjedeš celý s pátečkou, tak jako... Jako kdybych to vyjel celý s pátečkou, tak to je super. A myslím, že bych to zvládl, ale ono je to fakt obtížný věc s pátečkou. Já si říkám, že to musí tak jako nepříjemně nadhazovat. Ne, právě že to nadhazování je na to úplně v pohodě. Asi jsem tady sek. Protože ty, když jedeš pospátku, tak to auto je víc zvednutý vzadu, než vepředu. Takže jakoby přes tyhle ty bumpery, tak se jako dostaneš jednoduše. Opatrně. Jsi za tím boostem? Jsem. Tady je booster. Tak ten nebudeme projíždět popředu. Co? No, ty tam nemáš ale grip. Tady se zotáčel, jo. Ok, vezmu to víc ze spodu. Yes, dobrý. Easy. Super easy. Nebylo to vůbec těžký. Absolutně. Ok. Ale nesmím se přeflexit. Hlavně se nepřeflexit. Dobrý. Jsem za boostem. Yes. Mám check. Nice. To bychom měli. Tohle je dobrý. Tohle je dobrý pokračování. Když se tady spadnu, tak se budu nenávidět. Jo, radši tam nerašuj. Já jsem to rašnul a mám to, v pohodě. Nice, dobrý. Já bych však jenom jsem ti chtěl poradit, aby jsi náhodou tam pak nepadl. Tak jo, tohle jste primitivní. Kolik bylo ještě checkpointu, už moc na 4. O, tady je tahle hnusná věc, jo. A tady to první musíš přeskákat, pak se hodně rozjet. A dopadnout na... tuhle tu úzkou věc, tohle bylo těsný, ale to půjde. Ne! Já jsem spadal moc doprava, tak jsem zatočil doleva a přepadl jsem doleva, kámo. Jo, tam musíš jít prostě úplně přesně, jinak jdeš dolů a jakoby konec. To se není zrovna jednoduchá část. Ne, jako je to taková trochu sofistikovanější část, než bych čekal, ale... Tohle je tak procentuálně hůř hodnocený, než ostatní Air Germany, ne? Má to nějakých 40%. Jo, to je v pohodě. Yes, jsem tu. Dobrý, opatrně, nebudu to rašovat. Pojď, pomalu. Ale jinak bys tam byl. Kde já jsem schválně jako nechtěl dávat plnej knedlík, abych zase se jako nerozhodil. Měl jsi to tam moc. Dát, měl jsi tam nahulit plnej knedl. Teď ho nahulím, teď ho nahulím. Okej, okay. Z doleva. Nice! Tak to bylo neuvěřitelně dobrá práce. Oh, tady brzdí, hlavně. Já jsem brzdil, ale... Marve. Nevíš, já jsem spadl. Marve? Já jsem brzdil, bych chtěl říct. Marve, ty jsi tam měl plný knedlík. No, ne, já jsem brzdil potom. A přesně takhle jsem spadl potom, jak ses naklonil moc do strany. Ale jsem nespadl. No, jakoby, já jo. Chápu. Ježišmarja, my jsme teď nedávno,
jeli po takovýhle trubce mapu s žabou. Se žabou? Jo, a ona ta žaba je jakoby, že úplný okraje vnitřku kol se ti toho dotýkají, takže tam stačí fakt jako milimetr vedle a padáš. Že tady to je proti tomu krásně široký. Tady si můžeš prostě se tam zatáčet, neřešíš nic. Že tam byl checkpoint, prosím, že tam byl checkpoint. Yes, jde. Nice. Tady. Máš dobrý. Tak pojď. Jedeme. Tyhle si úzké věci prostě nejsou pro mě. Ježišmarja. Jedu. Jedu. Nice. Easy. Já mám pocit, že to je předposlední check tohle už. Blížíme se do cíle, Marve. Nice. Jo, ten check je až tamhle, okej. Ne, ne, ne. Vážně, vážně se mi stalo tohle. Tak, aspoň jsem si zboural jeden kužel pro radost. Okej, opatrně. Opatrně, opatrně, opatrně. Pojď. Čekám na tebe, Marve. Už před finishem? Ne úplně, ale skoro. Okej. Yes, jsem před finishem. Ne, já jsem spal po druhý na stejném místě, kámo. To krásných 19 minut, tak pojď Marve, čekám. Ne, neudělám nic, já nevím prostě. Já na to jdu nějak špatně, ahoj, čau. Jo, takže skočil jsem správně, hele, chceš to ukázat? No, jakoby to jsou prvně v pohodě, teď jsem spadl, protože na mě koukáš, jo, to jsem nervózní. Jo, chápu, ale chápu. To jsou prvně v pohodě, to druhý ještě taky dávám a vždycky toho třetího spadnu, kámo. A teď jsou všechny tři úplně stejný? Dáš jedno. Dáš druhý. Ale tohle auto tě zachrání tím, jak to je čtyřkolka. Tak tě to hrozně zachraňuje. Oho. Dobrý. O ne. A přesně takhle padám. Takhle padám vždycky. Vždycky, úplně vždycky. Teď jsem spadl. OK, teď jsem se přeflexil. A ty seš kde? Je no tamhle. Já jsem tady. Ty jsi to dal už? No jakoby. Hele, plnej. Neděj to. Neděj to. OK, víš co? Uděláme to zajímavější, Marve. Máš 30 vteřin na to, aby si dokončil tuhle mapu. Takže jenom nerašuj, jenom nerašuj. Tady jsou dvě zatáčky a dáš to. V klidu. Nerašuj to, nerašuj to, nerašuj ne, to. Ne. Teď už to nezvládneš. Kdybys to nerašoval a jel bys to pomalu, tak bys to zvládnul. Teď kamu, už to jak, jak chceš něco nerašovat, když tě tak tlačí čas? Marek, jak to vůbec chceš nerašovat? Vůbec tě netlačil čas. To nechápu, nechápu. Velký zklamání. Každopádně děkuji, že jste koukali. Tohle je pro dnešek všechno z dnešního videa. Pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat něco i dolů do komentářů, můžete nám poradit nějakou mapu, která můžete nám poradit klidně nějakou mapu na mém Discordu, kde je na to speciální roomka. A to je pro dnešek úplně všechno. Díky, že jste koukali, mějte se krásně. Čau. Mějte se hezky, ahoj. Nothing left for you to take. Yeah.